Čau, tady Dave, já vás vítám u dalšího videa a dneska jsem se rozhodl, že pro vás zase natočím tutoriál. Konkrétně bych vás chtěl naučit základy v rádiusu. Dneska jsme vlastně na výstavišti na Plazičce, kde je tahle krásná malá mini rampa, takže úplně ideální překážky na to vám tohle ukázat. A ukážu vám teda dneska pět úplně základních triků, lomeno věcí, který se vás pokusím naučit v 5 minutách zase, abyste se tady nezdržovali a během krátký chvilky se naučili toho co nejvíc. Takže jdeme na první trik. Takže jako úplně první trik, lomeno, chápete to, že vždycky, když začnu natáčet, tak tady projede vlak? Před chvilkou tady vlastně i letěl vrtulník, takže fakt super. Takže počkáme na vlak a hned vám vysvětlím ten první trik, lomeno věc. Je to vlastně drop-in. A drop-in je v podstatě to, že se jenom rozjíždíte. Celá podstata téhle věci je ta, abyste se nebáli přesunout celou váhu těla hned vlastně v ten první moment, kdy se šlapáváte ten rádius. Takže vlastně zadní nohou si pořádně přidržíte skate na tom tailu, aby vám to drželo. Přední nohu dáte dopředu na šroubky, nebo ideálně ještě i třeba i dál, aby prostě ta váha se vám přenášela co možná nejsnadněji dopředu. A potom musíte fakt celou váhou tím předním ramenem jít dolů a kopírovat vlastně tvar toho rádiusu celým tím tělem, abyste celou dobu na tom rádiusu byli vlastně kolmo. Takže to byla vlastně první věc, drop in. Doporučuji u tohohle triku si vzít někoho, kdo vás třeba bude přidržovat, abyste se ten první pokus nebáli, protože ten první pokus je logicky úplně nejhorší, hlavně na mindset. Po drop-inu trik číslo 2, který byste se měli naučit, je rock to fakie. A je to v podstatě jenom to, že jedete na rádius, zaseknete přední kolečka a potom je vyseknete a jedete zpátky. Hodně začátečníků se začátku bojí v podstatě to vyseknout a bojí se, že se třeba zaseknou znova, anebo potom sundávají vlastně zadní nohu. Musíte to překonat, protože je úplně nejhorší, když sundáte tu zadní nohu a potom si ten skatem vlastně zajedete do kotníku. Bolí to a vidím to u všech začátečníků, že to dělají, takže zase doporučuji si třeba najít někoho, kdo vám pomůže, přidrží vás ten první pokus, abyste to zkusili jako na nečisto a potom to zkusili sami. Ale hlavně nebát se to pořádně zaseknout a potom zatlačit na tu zadní nohu, vysunout ten skate a udělat rock to fakie, takže trik číslo 2, rock to fakie. Třetí trik je úplně ideální, jakmile se naučíte rock to fakie, tak přejít hned na tohle a je to v podstatě to, že jedete potom vlastně pospátku na ten rádius a děláte telstop. Znamená to to, že vlastně přenesete váhu na zadní nohu, dostanete se vlastně do pozice, kdy jste dropovali a potom zase dropnete a jedete zpátky. Celý tenhle proces se jmenuje telstop a je to jenom v podstatě o tom timingu, nespěchat na to a začít vlastně tlačit na ten tail až ve chvíli, kdy jste fakt až nahoře u toho copingu. Tam vlastně vidím nejčastější chyby, hlavně v tom, že lidi spěchají a snaží se to drop jako zatlačit ještě předtím, než vůbec vyjedou nahoru. Moc brzo! Moc brzo, a já tam nedošel, já nedošel. Takže to byl trik číslo 3. Tailstop. Jako čtvrtý trik mám tady rock and roll a je to v podstatě to, že děláte rock to fakie, který už jsem vysvětloval, ale ve chvíli, kdy se vlastně vracíte zpátky, tak děláte otočku. Vlastně zatlačíte na zadní nohu a otočíte se. A upřímně se setkávám s tím, že pro nějaký začátečníky je tohle jednodušší než rock to fakie, protože se vlastně otáčíte do svého vlastního stencu a nejedete pospátku jako toho rock to fakie. Takže pokud vám vyloženě trik číslo 2 dělá problém, tak to přeskočte a zkuste nejdřív tohle. A třeba vám to bude ještě líp a snáš. Takže poslední trik, který vám tady v rádiusu chci ukázat, je trik číslo 5 a je to 50-50 grind. Občas se tomu říká ještě axle stall a je to v podstatě jenom to, že vyjedete nahoru a oba dva ty triky posadíte na coping. Je to v podstatě trik, který budete využívat úplně nejvíc, přes tohohle se dá nabrat potom největší rychlost. A největší chybu, co vidím, je ta, že lidi, co si to učejí, vyjíždějí zbytečně moc nahoru a vlastně z toho copingu připadávají na tu plošinu. Je to asi tím, že se třeba bojí tu váhu nechávat v rádiusu. Takže doporučuji
zasadit to na ty triky a předklonit hlavu dopředu do toho rádiusu, abyste jako nepřepadávali z toho rádiusu ven. Takže to byl poslední trik číslo 5 a stihl jsem to krásně, protože zase jede vlak. Tak jo, ticho. Tohle bylo 5 základních triků v rádiusu, který si můžete naučit během pár chvilek a já doufám, že vás to bavilo. Pokud jo, tak budu moc rád, když podpoříte tohle video tím, že tady necháte like. Když se vás baví skateboarding a moje tvorba, takže tady necháte odběr a vidíme se klasicky u dalšího videa. Zase za týden. A do té doby se mějte samozřejmě nejlíp. Čus. Bad little bitty keep brains, don't worry, it's on rain. Ran up out the bank.